Kompletně nové sociálky mají na speciální základní škole v Dobrušce. Nahradili ty původní, více než 30 let staré. Stavební práce se zvládly během prázdnin. Jedná se o sociální zařízení v prvním a druhém podlaží, o dívčí i chlapecké toalety plus toalety pro učitele a bezbariérové WC. Škola v Opočenské ulici je určená žákům, které trápí výukové problémy na běžné základní škole, nebo pro děti s různými druhy mentálního nebo kombinovaného postižení. Tady jsou děti s těžšími i poruchami a ty vyžadují speciální přístup a malé prostředí a to tady právě základní škola v Dobrušce naplňuje a ty děti musí mít taky nějakou dojezdovou dostupnost pro rodiny, takže se snažíme v Královéhradeckém kraji mít síť těchto speciálních škol, aby jsme to vzdělávání poskytovali kvalitně a v adekvátním prostředí. Jsme rádi, že došlo k této investici, že se kraj o naši školu nebo na našem území stará. Vítáme, že se tady zlepší podmínky pro výuku. Letos sem chodí na 30 dětí z Dobrušky a okolí. Nové toalety a sociální zařízení pomohou hlavně svojí bezbariérovostí. Královéhradecký kraj na to přispěl 1,5 milionu korun.